Welcome to your nightmare, motherfuckers. Jo, ale jak s kterým autem teda, to si budíme jako to chvíli zůstat. To máš nějaký už Chevrolet, ne? Ne, Aston Martin. Na Bonda si jdeš hrát, ne? Jo. Můžu střívat? Nemůžu. Já nedávám pozor vždycky. Skystrip online. To není to, když je takový jedný chcaďák, vole, já tady jdu s kabrioletem, ty vole, mu stáhnu střechu. Ani se nedivím, že se ti snažím ujet, vole, to mi musí srát, ty vole. Vole, to se není na držku, hajzle, ty vole, co na těch můžeme. A ty jsi minul, vole. Jo, minul, protože jsem ti všimnul. Tak to zruš, jasně. Au. Úplně to samý jak já. Jo. Chudák ten v tom osobáku, ty vole, jenom tak si jde na bílek, vole. Co mi sere? Co? Jak můžu použít ty dřevíky, vole, čty předjedu a mně se ten křížek máš tam na výběr. A to by ještě i ta helikoptera, co povoláš, tak vyhazuje dřevíky. Teda mě, vole, nezajímá. Tak, turbo a zráme. Ty vole, to jsou fofry, to jsou fofry. To je jedno, ale to auto chci. To mě líbí. No, bude zase nějaký extra rychlý, vole. To nevím, já vybírám auto podle toho, jestli se mi líbí nebo ne. Já taky. Tohle je Jaguar. Tak jsem si vybral totální šitku, ale líbí se mi. Ale to je teďko máš, jo? No. Jsem měl předtím, to je dobrý. Spike strip released in your area. Proceed with caution. Are you reading agent's directions? Oh. Kde jsi mi zmizel? Kde se vybouráš a pak se no, ale jako to si se zrovna musel objevit. Když jsem byl centimetr před tebou. No, hezky. Chytil ses na hřebíky? Ne, ale můj mi... Tady zapneme ještě turbo a papalala.
to je nejhorší. Já jsem se vysekal. A než jsem se objevil, tak ke mně dojeli ty hřebíky, takže mi zničili ještě i to auto. Takže jsem byl ještě díl. Děláš prdel. Papalala. Tetečku jsem si vzal. Jak minulo, ty vole. Spike strip missed the target. EMP online. Se nechtěl, ty vole. To je jsme tak. Byl bys nějakou rychle, ne? Tyhle to turbo je dobrá věc, ale tam to je pak sakra rychlý. Jménem zákona zase vozidlo, hejzle.
ne. Jo. Si vezmem tohle. Máš se nabůra do tý zátrasy tam. Ale já musím zesvětšit. No, dívej, jedný policej. Hezky. Já jsem si sem svoje vlastní ty vole hřebíky. Ne, to byly moje. To by se to bylo potvrzení trubec na jela tvoje hřeby. Já jsem mimo zákon, ty bys měl být hodnej. Já jsem hodnej. Ty tady porušuj zákon.
Ještě jeden, ty vole. Konečně. Bych ti tohle nemaj zakázal. Zase nemíš, že díky.